Ahoj, já jsem Bára Smejkalová a jsem zpěvačka. Ahoj, já jsem Laďa Štefek, kytarista od kapely Dora. Ráda bych vám představila náš nový projekt. Je to autorské akustické turné, se kterým momentálně jezdíme po celé republice. Čeká nás krásný, doufám, že krásný, a určitě jo, akustický turné, který jsme se vymysleli s Bárou Smejkalovou, ze zpěvačkou a mojí kolegyní. A budeme hodně cestovat. Tak jsme se rozhodli, že uděláme něco našeho, něco sami za sebe. A to je právě tohle turné. A tímto vás chci pozvat, přijďte si poslechnout, bude to jízda. Jo, ještě pak to můžu vystříháš to, ne? Těším se na vás. Budeme začínat ve Slaném, termín vám samozřejmě neřeknu, to se nepamatuju. Tam je Jičín, je tam Ostrava, je tam Brno. A pak máme Verichovu vilu, která je 23. ledna, takže strašně moc termínů. Dáša Zázvorková bude vystupovat se svým bráchou, s Dendou, a Bára Smejkalová bude vystupovat se mnou. A budeme se na vás těšit příští týden ve Slaném. Ahoj.